Průzkum terénu. Kaštu. Na piču. Zkusíme to tady, kurva. Ty pičo. Tak tady to bude masakr, Tarzan. Průzkum teréna. Voda není hluboká. Dobre to je. Ukaž tady. Dobre, zatím. Tak. Kurva. Připustíme trochu vody. Ať to je hlubčí. Tak. Voda se nám válí. Ze všech stran. Ale to má ty dunky žalky fárky. A další. Bomby. No, asi to být dobré. Bomba. Haha. Teď se děje, jo? Děj.